Nás dneska čekal nepříjemný super z Modry, který hraje takovou trpezlivou hádzanu v útoku, dlouho drží loptu. My jsme se na to připravovali, nabádal jsem hráčů k trpezlivosti a koncentraci v obraně, čo aj splnili. Škoda, že jsme s útokou prvé a druhé vlny nedokázali přeměnit některé příležitosti. Troška to bylo nervozity, ale drželi jsme tu koncentraci a postupně jsme si ten náskok budovali, keď už to bylo aj o 10 branek, dal jsem příležitost všetkým hráčům, troška se to rozháralo, nevěděli jsme se dostat do tempa, ale nelehký zápas jsme zvládli.